Dámy a pánové, já vás vítám u TV televizních novin. Dneska v obci Žemličkova vykradli menší bufet pana Petra Hrdličky. Pan Petrička byl pobodán, následně transportován do nemocnice, ale přežil to a může nám vyprávět svoje svědectví. Prosím. Já jsem Petr Hrdlička, no, vykradli mi bufet, no, měl jsem tam peníze, ty lupiči byli obrazní, takže určitě už to se museli vykrást, jo. Prostě nepárali se s tím, přišli, zabouchali na dveře a vtrhli do dveří, protože dveře byly odemčený, jo, nebudu je pokaždý zamykat, jo. No, tak přišli, mířili na mě pistolí a nožem, jeden měl pistoli a jeden měl nůž, byli dva a byli v černém, no. A prostě nezajímalo je moje řeči, že jim to dám, nebo že zavolám policii, prostě mě začali bodat a mířit na mě pistolí. Tak jsem jim ty peníze dal a oni utekli. No a co mě udělali? Jeden mě pobodal nohu, takže mám fatální následky a moje noha je na tom teď v hrozném stavu, akorát ale už v dobrým, jakože prostě už můžu na ní chodit, ale už jsem fit. No, ale ta noha pořád bolí, takže už nemůžu chodit tak jako dřív, jako když mě bylo 5 let nebo 20. No a prostě to je všechno. Jsou to grázlové a ti chytěj. Tak já děkuju našim kolegům z kriminalistiky, se podařilo udělat pár záběrů a my vám je ukážeme. Hej! Stůjte, konec, je padají! A co chcete? Jeden taky, jej! Na to ty s***! Sami jste mohli vidět záběry pana Petra Hrdličky a byl přepaden. Kdyby náhodou někdo poznal zásadného lupiče, tak ať se obrátí na policii ČR nebo na naše TV Pavel noviny. Děkuji za pozornost a hezký večer.